Ahoj, já jsem Kuba, vítám vás na prodejně na Děkance. Je 31.7., jsme přesně v půlce prázdnin a máme tady věci, které by vás určitě mohly zajímat, tak se na to pojďme podívat. Za mě bych vám rád ukázal hlavně cestovníky tady, kteří si myslím, že v tomhletom období jsou úplný top, protože určitě všichni někam jedete na cesty a chcete hrát a nechcete tahat velkou kytaru. Proto tady jsou takovéhle věci, jako třeba to na ten washboard, stojí to kolem 4, je tam tomu parádní futrál a na cesty prostě paráda. Nebo třeba ukulele, je to maličký skladný pro kytaristy, je poměrně jednoduchý se na to naučit, má to jenom 4 struny a na cesty, já to beru úplně všude. A vřele doporučuji, kopec zábavy. Zdravím všechny spocený metaláky, tohle je Washburn Parallax Solar 160. Ola England Signature, taková novinka. Suprový ebenový hmatník, výborný, velký pražce a krásný, hluboký zářez, dostanete se až na úplný konec krku a doporučuji přijít vyzkoušet. Mám tady zbrusunovou Yamahu CLPčko 575 s celodřevěnou klaviaturou, vyváženou kaskadovitě. Znamená to, že je vyvážena každá klapka. Pokud se vám v minulém díle líbil Blackstar HT50, takový ten halfstack, tak dneska tady máme zmenšenou verzi. Pájo, je to tvoje? Roberto, není to úplně moje, ale mohlo by to být vaše. Je to HT5 Metal, kombíčko Blackstar, výborným metalovým zvukem, s reverbem, je to celolampa, takže krásný šťavnatý zvuk a myslím si, že ideální přijít, vyzkoušet, bornýst, zahrát. Tak pro dnešek dost, je hezky, vypadněte ven, čau.